Běžné skládací stolky jsou nepraktické, člověk se pořád vrtí a ještě i nohy jsou nám pokaždé v cestě. Vůbec nám to neusnadňuje život. Marně se snažíte udržet notebook na kolenou, nemáte žádnou šanci. Rádi byste jedli s talířem v klíně? To není dobrý nápad. Představujeme vám Starlife Table Express, neuvěřitelně mobilní stolek, na kterém budete mít téměř vše blízko na dosah ruky. Díky provedení ve tvaru písmene L lze Table Express bez problémů zasunout pod jakoukoliv pohovku nebo křeslo. Takže si ho k sobě můžete přitáhnout tak blízko, jak je vám libo. Snadno na vše dosáhnete, bez ohledu na to, kde sedíte. Table Express si můžete snadno přizpůsobit vlastním potřebám, abyste měli vše po ruce. Váš mobilní telefon nebo tablet si můžete vždy bezpečně odložit v praktickém a neklouzavém úložném prostoru. Ať už děláte cokoliv, pokud vám někdo zavolá, telefon je vždy po ruce. Můžete klidně večeřet nebo mlsat a sledovat přitom televizní pořad. Starlife Table Express je dokonalým doplňkem pohodlné večeře před televizí. Je ideální, pokud si chcete dělat poznámky, hrát karty nebo dělat ruční práce. Je dokonalým pracovním stolkem při každé práci s notebookem nebo tabletem. Často pracuji s notebookem a sedím přitom na gauči, ale obvykle to není moc pohodlné. Ale Table Express je perfektním řešením. Přitáhnu si jej tak blízko, jak potřebuji a mohu pohodlně pracovat, úplně jednoduché. Toto není jen obyčejný skládací stolek, ale skutečný pomocník, protože si ho mohu dokonale přizpůsobit svým potřebám. Je to přesně takový stolek, jaký jsem už dávno hledal. Telefon mám vždy na dosah ruky, při sledování televize mohu chroustat pamlsky, taky sklenici a ovladač mám po ruce. Prostě geniální.